podstatě se dnes bavíme jenom o sportu a o jídle. Pardon, a o jídle. No a u tohoto tématu zůstaneme. Mým hostem, v podstatě už pravidelným, je Dominika Marková. Dobrý den. Dobrý den. Jsme tady probrali kde co. Pro zachování svalového ty se musí sportovat. Jsme se bavili o hokeji. Musí se jíst, musí se to zapíjet a musí se dobře vařit a jíst v sezóně. A o tom jsme vlastně my mluvili minule také. A teď se budeme bavit o tom, jak jíst a sportovat, abychom si přinejmenším zachovali svalovou hmotu, neli abychom ji trošku ještě rozšiřovali. Mm-hmm. Co je k tomu potřeba? Tak ono hlavně prapůvod je potřeba si jakoby uvědomit, že prostě bílkovina je stavební hmota, kterou si tělo neumí vytvořit samo. Takže pokud ji prostě se nenaučíme přijímat tím, že ji sníme v různých formách, tak prostě to tělo bude, tomu tělu ta bílkovina bude scházet. Jo? Je to taková jakoby položka na nákupním seznamu toho mozku, co potřebuju pro to, abych dobře fungoval, a ta bílkovina tam je hodně zastoupena. Takže cukry, tuky, škroby, tyhle, to je energie. Energie, ano. Ale ta je nám na nic, Když není do čeho jí investovat. Tak. A hlavně prostě, i když máte tu energii, tak to tělo ty bílkoviny potřebuje na zachování těch funkcí, a když je nedostává, tak prostě si naopak je bere z těch, co už máme vytvořené. To se stává hodně často, když lidé se rozhodnou, že budou hubnout, nezáleží jim prostě na tom, z čeho, hlavně, že váha půjde dolů, omezí striktně prostě ten příjem té potravy, nevyváží tam tu bílkovinovou část a vlastně přichází o tu svalovou hmotu. Takže třeba jásají nad kilogramy schozenými, nicméně prostě ubírají si i tu svalovou hmotu. Takže ta bílkovina je strašně důležitá. A teď hlavně, kde jí brát, kde zachovat možná i takový to sezónní, to, co by tam bylo. A pak samozřejmě velký spor, jako co se týká bílkovině, jsou lidé, kteří prostě jedí a nejedí maso. Takže tam to bývá taky víte takový. Co, pojďme teďka začít. Mm-hmm. Chronologicky ráno, poledne, večer vstanu. A co pozřím, abych měl bílkoviny? Tak ono to ráno by spíš mělo být zaměřený naopak na ty sacharidy, protože to tělo je jakoby vytrávené, po té noci prostě vydávalo energii bez toho, aby ji přijímalo, tak tam bych se spíš snažila právě dát pokud ty sladké, sacharidy. Tak ráno tedy, ano? Pokud sladké, tak dopoledne, ano. Výborně. A ještě bych řešila, jaký sladký, aby to bylo. Buď teda málo toho špatného, nebo si dopřát trošičku víc toho lepšího. Vždycky to tak jakoby platí v tom životě. Ale pak ta bílkovina, samozřejmě ne, že by ta snídaně měla být naprosto odprostěna, ale můžeme si ji tam dát nějakou lehčí formou nějakého jogurtu, eventuálně tvarohu. Pokud to jsou nějaké snídaně na vidličku, tak tam už pak přichází třeba nějaké to vajíčko a už tam vlastně kombinujeme tu bílkovinu. Já jsem celkem zastánce takového jako dělení talíře, vlastně, že jedna čtvrtina budou bílkoviny, jedna sacharidy a vlastně celá ta půlka toho druhého bude ovoce či zelenina. Tak, aby jsme prostě dokázali dostat ty živiny, které potřebujeme i v rámci těch enzymů. Tak. Takže tam to stačí, ta malá část, a tam ta dopolední svačina pořád bude spíš tvořená z těch sacharidů, aby jsme tu energii prostě kumulovali, aby jsme prostě ji vydávali. Stačí jablko třeba, ne? Stačí jablko nebo nějaká mysli, tyčinka, sušené ovoce. Jsou to takové věci, které jsou celkem dobře po ruce a může to být takový jednoduchý. Teď jsme u toho oběda, tam já bych se maso. Právě... Ano. Tak já bych se maso a samozřejmě jako, když se bavíte o tom vracet se ke kořenům, vracet se k tomu, tak si jenom vemte, že to maso bylo velmi málo. Jo, že dřív prostě, že bychom ke každému obědu měli maso, to vůbec neexistovalo. No my prostě... chudí, ale králové zase jedli jenom maso. No a pak měla problémy s těma kloubama. Karel IV. Na to doplatil a zemřel na dnu prakticky. No právě. Že? Takže ono jako to maso je dobrý, co se budem týkat poměru bílkovin, tak je taky dobrý, ale jsou potraviny srovnatelným, prostě gramáží bílkovin na těch 100 gramů a nejsou to živočišného původu a tam jsme hodně jakoby zapomněli a ztratili používat ty luštěniny, které jsou velice dobrým zdrojem bílkovin. Je to teda z té sféry rostlinné bílkoviny. A teď už máme tedy léky na to pilulky, kdy pozříme a nejsme na dýmání, takže teď už to jde doporučit. Určitě, takový... určitě a samozřejmě jako teď je možná... Teď cizrna, že jo? To... Teďkon hodně. A to je vlastně cizrna... humus z toho. A z toho, ano, z cizrny je humus. Akorát, že cizrna má celkem jako luštěnina jedna s největším podílem škrobů.
Jo? Čili prostě tam je pravda, že tam už možná by se dalo říct, že už je to takový sacharidovo-proteinový jídlo, že opravdu prostě jako by se čočka, dala... Čočka, hrášek, fazole? Ale já bych u té sezóny nějaký zůstala, ale pokud bych to řešila, tak bych jí právě třeba jako přílohu nebo něco dávala spíš k tomu obědu, kdy zase si pořád můžeme dovolit jako ty sacharidy přijímat, protože večer následuje ten výdej, ta energie, nikoli v potom večer, když se jdeme jakoby lehnout, nebo spíš tak padáme do toho klidového toho, a tak tam by se víc hodilo prostě navýšit tu bílkovinu jako takovou, buď teda kvalitnější, nebo méně sacharidové složky těch luštin, to, co vy říkáte, hrášek, čočka. Nebo, a nebo tam potom můžeme mít různé tvarohy a pak už jsou dneska je možný alternovat z té přírodní říše, už nám prostě vyrobili tofu, jo, ze soji a vlastně už jsou to produkty, které jsou připravené na zpracování. Samozřejmě jdou už dneska koupit i zpracované v různé saláty, pokud nás to nebaví dochucovat a nebo něco, tak už to je rovnou připravené, čili si to můžeme rovnou připravit no a dát. A večerní bílkoviny? A teď jsme u těch večerních, tam bych čerpala z té rostlinné říše. Samozřejmě tam třeba může být vhodný i ten plátek masa. Já proti masu úplně jakoby tak nemám. Já bych spíš řešila ty zdroje, odkud pochází a prostě jaký vůbec je příběh toho masa. A myslím si ale, že maso prostě dvakrát, maximálně třikrát v týdnu úplně jakoby stačí, že je dostačující. Ale je potřeba si právě uvědomit, že ty zdroje těch bílkovin jsou mi široké spektrum. Zapomínáme na síry. Jo, pokud teda nás netrápí, tučné hodně. Tak pokud nás netrápí vysoký cholesterol nebo nadváha, tak prostě síry mají vysoký obsah bílkovin, opět srovnatelné. Pak jsou teda výborné tvarohy, kde se můžeme tuku naprosto vyvarovat a prostě můžeme s tím experimentovat. Jo. Ono samozřejmě spoustu pomazánek a možností si koupit už hotové, ale mně se obrovsky osvědčilo prostě naučit se si ty tvarohy připravovat na svůj způsob. Mám chuť na sladko, dám si do něj rozinky, oříšky, med nebo dosladím si to stevií a mám to na sladko. Můžu si to udělat úplně stejně tak na slano, když tam dám šunku, vajíčko nebo nějakou zeleninu, koření, bylinky a může to být jeden tvaroh, stokrát jinak a finančně opravdu to, že si to do toho zamíchám, já tak velmi ušetřím oproti prostě různým pomazánkám už nějakým to způsobem zpracovaným. Tvaroh a něco k tomu. Papriku sladkou v prášku a hned to bylo jako načervenalá pomazánka. No ale teď mi řekněte bílkoviny, stavba těla, normální člověk, který požírá maso. Ano. To jsem já třeba, vy taky. Já taky, ano. To jsme my dva. A pak jsou vegetariáni a vegani. Lze to srovnat, když jsem vystavěn jenom tou rostlinou bílkovinou? Víte co, vedou se o tom obrovské spory. Dlouhou dobu bylo přesvědčení, že prostě vegetariáni, že jim chybí jedna část té aminokyseliny, kterou má pouze to maso a tím pádem nemají hodnotnou bílkovinu a musí velmi experimentovat a velmi prostě z té živočišné říše, teda z té rostlinné říše vytahovat to, co prostě je potřeba, aby ji získali tím, jak se to natráví. Ale nedávno jsem byla na nádherné přednášce, dokonce lékařské, kde prostě byl vlastně tento mýtus zbořen. Jo, že prostě dříve a určitě asi no oni, to jde postavit to dlouho, na tom. Oni už přežili několik generací. Za prvé přežívají, přestože maso nekonzumují. Druhá věc je, že jsou opravdu prostě národy, které prostě jakoby maso nejedí. A myslím si, že prostě mají i velké argumenty v tom, že přejídat se masem také není zdravé, jo. Proto já jsem taková zastánkyně všeho s mírou. Možná bych tak jako, samozřejmě člověk tak jako si řeší, jestli to maso a tak dále, ale mě teda spíš jakoby než ty konzumace masa, spíš jako ta stránka té etiky, prostě toho chovu těch zvířat a tak, já s tím mám spíš tenhle problém, že jako ne, že to, takže já bych jako ráda steak, dobrý steak, to je v pořádku. A ještě bych byla strašně ráda, aby ty chovy byly tak humánně chovaný, aby jsme si to prostě mohli užít. No. Takže vlastně řekli jsme, doufám, že jsme řekli skoro všechno. No skoro, vždycky to je jenom snídaně, skoro. Snídaně, oběd, no jasně, večeře, stavební látky, rozdíl vegetariáni, vegani, ty jedí všecko tepelně neupravené. Ne? Ano. Nebo jako, a normální lidi, takže jak kdo si vybere, tak žije a je vystavěn. Ano, a já si myslím, že to je pro každého možnost volby, ať si každý vybere, ale rozhodně prostě i v té bílkovině získávat tu pestrost, nezapomínat na právě tu bílkovinu z té rostlinné říše, prostě zapojovat a velice kvalitní bílkovinu prostě třeba z těch vajec. Výborně, děkuju moc krát za rozhovor. Také.
a začneme se vystavovat bílkovinami. Díky a naschledanou. Naschledanou.